Dobrý, já vám chci ukázat jenom nějaký nesmyslný video. Mně to nejde stopovat, jo. Mně to nejde stopovat, to fotím, to natáčím tabletem. A mně to nějak nejde stopovat, tak to musím udělat takhle celý. Chci vám ukázat jenom krávy, ty jsou tam daleko takhle, jo. Jo, takhle tady bydlím na Šumavě. Já vám tady ukážu trošku krajinu. Jo. Tak jo, říkám, nesmyslný video. Jo. Tak jako, budu tady dávat asi víc videí, já nevím, to je moje první tady na tom kanálu, jo. Tak já nevím. Jo, tak já poběhnu a tyjo, už nemůžu. Běžím. Máme vidět ty krávy, jo. No tady. Jako, mě to fakt nejde stopovat, nevím, jsem se na to koukal. Nevím, no, jak to bude. No prostě, vidíte. Jo, jako, je moje ruka, jo. Takže jsem to já, jo. No, takže máme jsou ty krávy, jak jsem vám chtěl ukázat. Je jich tu nějak málo, tyjo. Má jich tu být víc? No, to je je to divný, jo. Běžím. Ty vole. Jo, jako, vlastně říkám na Šumavě, jo. Doufám, že se mě ty krávy nebudou bát. Jde takhle v les, co to melu, v les, ve. Jo, už se mě bojí, to říkám. Jo. Jo. Ale oni jdou za mnou, ty vole. To jsou pašáci, ty. Jo, vlastně krávy obyčejný, který má každý na statku, jo. Jak říkám, prostě krávy. Jak se mě fakt bojí, ale. No, nevím, no. Jo, máme jich samozřejmě víc, nevím, proč tady jsou, jo. Takže kravičky jako. Nebojte se, holky. Nebojte se. No, vlastně. No. No. Jsou blbí, no. Úplně vymatlaný. No to je jedno. Ale tohle to byl asi konec tohle videa, prvního mýho. Jo. Nemám k tomu nějaký vybavení nebo něco. Takže budou tu takovýhle sračky. Tak. Naschle, no.